Čau, vítám tě u nového videa. Dneska to bude zase z dílny, ale v dnešním videu bude hlavně o tom, budeme se projet na tomhle, to jsme nedávno koupili. Máme tady toho hodně na práci, takže vám ukážeme, co tady děláme. Triumph 8 kg, na to jsme dělali řadící segment. Prasklo tam taky uchycení na pružinku, takže se to celé vyvařovalo. No by to stálo 5000, ta celá oska, takže se to vyvařilo, bude to i pevnější. Tady na KTMC, tady se dělal zadní tlumíč, se řizoval. Teďka se bude dělat směs, karbet se vyhodí a taková běžná údržba. Teď tady máme CBR 1000, na tomhle se dělala řetězovka, brzdová kapalina, olej. Čekáme teda ještě, než nám dojde lísovačka na řetěz, protože tady je lísovací na těchto motorkách větších, takže čekáme na lísovačku, na spony, na řetězovi. A motorka je vlastně hotová a může k majiteli. Nakopneme si to, ať víte, co to má za zvuk. Tak jo, CBR je hotový. A už tady máme motor SRF 450, jak jsme se o tom bavili. To bude v dalším videu, co se na tom ještě bude jenom dělat, kontrolovat a pak to půjde k majiteli. Takže o tom bude další video. Pak tu máme tlumiče, taky CRF, ale to je od jiného majitele. A k tomu ještě CR 125, přidřená pěkně. Tady to je krásně vidět. Takže jako pecka, no. Tady to taky bude prácička. Takže kdyby náhodou někdo měl válec 125 CR, ozvěte se do komentářů. Budeme se projet na tomhle, to jsme nedávno koupili, je to SXF 450, 2011 rok, karburátor. Takže to půjdeme projet, řekneme si o tom vlastně, když se ta motorka prodávala, co o tom říkal majitel a pak co se na tom vlastně, až se to rozebralo, zjistilo, jak to je a není. Takže zůstaň u videa. Uděláme zadní tlumič, kompletně teda, takže už víme, proč to bude prodávat s naplým pérem úplně na tvrdo, protože když se to povolilo, tak ten tlumič byl úplně v prdeli, takže víme už proč. Dál se dělal karbet, štelovaly se ventily a měli jsme takový menší problém s baterkou, protože jsme řešili, že nechtěl, jakože chtěl točit starter, ale prostě motorka nechtěla chytat. Takže se dala silnější baterka. Prvně jsme tam dávali tady tuhle baterku, vůbec nic. Otočí to, na poprvé to chytne, zdechnete motorku a už nechytí. Tahle baterka je úplně to stejný a pak je tam ještě kvalitnější baterka. To už vlastně funguje, že otočíte na pokaždý. Takže to je vyřešený ten problém konečně. Dáme to dokupy, půjdeme to projet, řekneme si o tom něco a ještě se na tom projedeme, co to dělá, jak to funguje a pomenat to. Tak jo, něco si k tomu řekneme, pak to projedeme a uvidíme. Majitel vlastně, když to prodával, tak jezdil motocross, psal, pak říkal vlastně, že všechno je udělaný, nachystaný ta motorka, vlastně jako nic tomu není, možná pláště, že jsou trošku světý a takovýhle věci. Klasika, když někdo něco prodává a chce to prodat, tak o tom nebude psat, že je to špatný, že? To je jasný, ale to je jedno. Dojeli jsme, podívali jsme se na tu motorku, než se na to mělo, zadní tlumič, tam byl to péro bylo dotáhlý, aspoň tak ještě o 5 čísel, úplně skoro na konci závitu bylo to péro tak dotáhlý, že ten tlumič vlastně vůbec nefungoval. No,
to byla jedna věc, jakoby, než jsme se projeli toto. Pak jsem se i Forca ptal, říkám, jako to by mě zajímalo, jak bys na téhle motorce na dráze jel. A říká, no já bych na ní nejel. Tak už to z něho pomaličku lezlo, že jo, že asi všechno nebude úplně v pořádku, tohle, tamto. Cena byla dobrá nakonec, takže jsme to vzali. Povedla se pružina, zjistilo se, že ten tlumič je úplně v prdeli, takže se to muselo celý rozebrat ten tlumič, znova ho zrepasovat a dát do motorky. Ventilové vůle na sacích ventilech vůbec neseděly, takže kvůli tomu to i motorka, ona držela velký volnoběh, habrovalo ty otáčky, furt se to nějak hádalo, nechtělo to ani jet, tohle. Takže tohle se všechno udělal se karbez, dala se svíčka, ventily se udělali, zadní tlumič, ještě je potřeba udělat přední šavle, ty jsou vychcaný, to taky víme všechno, ložiska v kolech, takže když pro něco jedete, tak aspoň víte, že to není jen tak, no. Každý napíše, všechno je v pořádku, jo, tohle, ale je to jenom kvůli tomu, že prostě to chce prodat. Lepší spíš nevěřit, než věřit, ať nejste zbytečně zklamaní. Ráda na zlato. Tak jo, jdem tu svínku protáhnout. Jak je to peckat, jo, je to ovladatelný krásně, ten tlumič je 101. Pěkně se to úplně ovládá ta motorka. Není to vůbec špatný. Kurva, celkem nám aj nachcalo včera, vole. Tak je to takový... Někde je úplně sucho a někde je tohle, vole. Bacha zajaců. Testujem KTMku. Budu to muset, vole, umýt, ale to nevadí. Čo? Kurva! Fakt jako! Pecka, ty vole! Wow! Je to karbez, ale funkčnost, funguje to. Když je to naladěný, tak to funguje. To tady jezdíš, kurva. Hledáš. Julie time? Vidíš mě, nevidíš mě? Si na tom najít nějaký menší kopeček. Kurva, wow, ten vymletý od vody jak svině. Kurva, tady někdo fakt lítá, vole. To není od nás. Nebo nevím o tom, nevím o tom. Okolí nejezdit. No, tady ten vypadá taky dobře. Zkusím jeden a jdem to protáhnout, protože to je teplo jak cíp. Tak pojďme. Za mě můžu říct, jakože super.
kromě těch předních tlmičů to celkem kope do těch ruk, že jo, ono to je vychcaný. Tady vidí, jak to celý zaprášený humus. Takže tohle, když se udělá, tak je to úplně super motorka, jako na to, jak jsem říkal už jednou, je to prostě karbec, ale když je ten karbec naladěný, ventily jsou naladěny, je tam nová svíčka, to prostě funguje, ta motorka krásně, že jo, není o čem. Takže to jsou moje dojmy a jestli vás něco zajímá ohledně motorky nebo servisu nebo něčeho takového, klidně pište do komentářů, můžeme o tom natočit video, není problém. Máme teďka v plánu hodně točit videa, jak je teďka hodně práce na dílně, tak nemáme ani tolik čas jako točit videa v lese nebo takhle. Proto je teďka videí víc jakoby z dílny a jenom takhle z polňaček nebo z něčeho, ale máme naplánované výšky do lesa, je to teďka akorát zarostlý, takže uvidíme kdy a co, ale můžete se těšit na další videa samozřejmě z lesa, z pískoven a ze všeho jak vždycky. Tak jo, kdyby vás něco zajímalo, pište do komentářů, rádi odpovíme a díky za zhlédnutí videa. Mějte se, čau! I'm up in the scene, gotta fulfill my dreams. Finally, I'm streaming overseas. Yeah, I got the juice like a snow cone. Ice in my veins and a cold flow. I'm getting cash overseas by the boatload. You wanna ride my wave? That's a no-go. Señoritas going loco. Make it bounce like a pogo. All my haters see rojo. They big mad cause they coming up short like Frodo. Activate the beast mode. I keep it hot, give your brain a heat stroke. You ain't a big shot, you some basic B-roll. The world is mine like my name's Pacino. Hey, it's Nico, I guess I'm back. Catch me in the fast lane on the right track.